První vlog. Pan Mňaueš už smíš, můžete ji vidět. Jestli ji nevidíte, tak tady je, vidíte ji. To přiblížit. Moc ní vidět, hele, ale jako už ji vidíte. A moc ani není vidět. Pan Mňauš, zautoďte. Šikulka. Víte, pere se s ní, hrajou si. Teď je zatím. Chci vidět. Víte, perou se. Pan Mňauš si ji rafnul, přinesl si ji sem. A hrajou si. Nech mě, Myško. No, pane Mňauš, to je ve videu. To je moje první video. A Myši, ty jsi taky ve videu. No. No, to je hra, to je hra. Pšt, natáčím. No. Je to zábava, pane Mňau? No. No. Jestli nevěříte, tak je to myš, jo? Ať už je vidět. No, pane Mňau. No. No, to je bitva. To je bitva. No, to jsou hrátky, to jsou hrátky. No, ahoj, myšičko. No, pane Mňau, můžete si ji přenést, když se vám bude chtít utíct. No, pane Mňau, rafnuli jste jí? No, tohle už je smrt. Tohle už je the end. Nebo ne? Vypadá to, že jo. Myš se brání, ale pan Mňau jí kouše. A myš vypadá, že je mrtvá, ale ještě dýchá. To je mazlení, abych řekl, že je to krutá bitva. Krutá mini bitva. Taková mini hra. A konec, the end. Fuj, to je hnusný, teď to ale křuplo. A za chvilku vyjde něco. Tohle není pro slabé povahy, prosím vás. Ano, není tohle pro slabé povahy. The end.